呀。Výborně, a teď pozor. Pojďte s námi, ruce k sobě a od sebe a k sobě. Od sebe a k sobě a nahoru. A dolů a ještě nahoru. Dolů a do třetice. Tak a teď pozor. Se rozjedeme a pojďte za mnou zase. Pojďte za mnou, za mnou. A jedem. A máváme, ano. Za mnou. A jedem ještě. To je ono. Výborně. A teď poprosím paní učitelku. Uděláme velký houpat, houpeme. A jdeme po kroužku, pojďte se mnou. Nemusíme pospíchat.